Tak já vás zdravím, podzim máme v plném proudu, takže jsem se rozhodla udělat nějaký video na nějaký tipy, kam se vydáme my takhle na podzim. Takže tady budete mít nějaký naše výlety, nebude to určitě jenom prostě kam se vydáme třeba tenhle víkend, ale dám toho víc, ať se můžete podívat, mrknout. To nebude úplně daleko od Brna, protože se nikam na nějaký delší cesty, jakože na nějaký delší výlety a dovolený už úplně nechystáme, takže to bude něco fakt jakože okolí tady Jižní Morava a Brno a tak. Takže nic daleko a uvidíme, co všechno objevíme. Jsem na to moc zvědavá. Tak jako první dneska jsem vymyslela Svět bludišť v Drnholci. Měly by tam nějaký dýňový slavnosti, takže prostě podzimní tematika, takže to bude snad super. Já jsem tam nikdy nebyla a jsem na to moc zvědavá. Zároveň bych si chtěla koupit nějakou dýni a poprvé ve svém životě z ní něco vyřezat. Uvidíme, jak se nám to povede. Tak, jdem na to. Jsme se ztratili v kukuřici. Jsme ztracení, Lauri? Ne? Já myslím, že jo. Tak za nás úplně super, úlovek máme a dá se to tak potom ještě jít na rozhlednu. Takže za nás super. Tak dneska bychom se chtěli vydat do Papilonie v Brně a jsem na to moc zvědavá. My jsme už v jedné Papilonii byli, bylo to na Lipně a bylo to super. Jako mně se to moc líbilo, Laura byla ještě malinká, ona neměla snad ani rok, takže jsem jako spíš tak jako koukala kolem sebe jenom a asi žádný motýly moc neviděla, ale teďka už jí vlastně budou skoro 2 roky, takže si myslím, že i teďka pro ní by to mohlo být zajímavější. Tak, uvidíme. Je tady motýlek. Je tady krásně teplíčko. Teplíčko. A všude motýlek. A spoustu i dalších zvířátek. Za nás. Super. Super. Já vás zdravím, jelikož dneska hodně prší, tak jsme se rozhodli jít dneska do nějaké brněnské herničky.
My chodíme buď do Rosa Café, nebo dětská čajovna mezi stromy. A teďka jsme našli superovou herničku, tuším, že to je v Novém Lískovci a je to v takovém komplexu sportovním Fit for All a tam se nám teda hrozně líbilo, takže dneska půjdeme tam. My jsme právě dorazili na expozici Živá voda a byli jsme tady už jednou, tuším, že to bylo někdy na jaře a moc se nám tady líbilo. Takže jsme tu znova a já doufám, že objevíme třeba ještě něco dalšího. Mají tady i archeoskanzen, tady hnedka přes silnici je potom další takový moc hezký rybník. No, je tady toho celkem dost. Tak i nějaká rozhledna, takže potom možná ještě i na tu rozhlednu. Dneska není úplně škaredý počasí, takže vyzkoušíme akorát. Musím počkat, než se mi probudí.
tak tohle bude sranda. Tak jdem na to. Tak za nás dobrý. Expozice živá voda, super krásné rybičky. A tady skanzen, takže zvířátka, různý domečky. A nám se tady líbilo, teď jsme na vyhlídkové věži. A super, už pojedeme domů. Tak my dneska do Antroposu v Brně. Tak jsem zvědavá, upřímně, já si myslím, že jsem tam snad ještě nikdy nebyla, takže těším se. No, tak za nás úplně super. Já jsem si říkala, že na to možná Laura bude moc malá ještě, ale měli tam i různé prvky prostě na kreslení, na hraní, jako pro tady ty i menší děti. Byly tam, tuším, 3 výstavy. Jedna ta stála expozice, to byla s těma mamutama. Potom jsme byli na 1000 tváří Amazonie, tak to bylo úplně superový. Měli tam různé animace a prostě tam to bylo fakt úplně úžasný, měli tam i nějaký zvířátka, takže boží. No a potom tam úplně dole byla výstava obrazů Buriana a vlastně všechno to bylo tady v té tématice toho Antroposu, takže jako fakt dobrý a půjdeme prostě zase za rok, za 2 a zase to bude o něco lepší, protože zase to bude asi chápat jako trošku víc Laura, ale i tak jsme si to fakt moc užili, až jsem to jako nečekala, takže super.